Dobrý, dobře, tak jdeme na to, jo? Po minulém koncertě jsem nervózní byl velice, protože samozřejmě je to poměrně jako náročná show. Nervozita byla velká. Byla jsem nervózní, ale mnohem méně než poprvé. Byla jsem ale mnohem víc unavená než poprvé, nevím proč, ty zkoušky byly asi nějaké náročné. Každopádně jsem si to užila moc, jsem lehce vyřízená, ale zároveň jsem neuvěřila tomu, jak ty lidi řvali. A prostě kolik energie mi dali a snad i mým. A jsem strašně vděčná, že jsme měli takový tým, fakt jako několik set vlastně lidí, kteří na tom makali až posledního člověka, který stavil stage. Takže je to fakt souhra, hrozně moc lidí, který ani možná neznám jménem a strašně se to omlouvám, ale jsem jim hrozně vděčná, že tady na tom projektu makali, takže děkuju moc. A teda